Nazdar děcka, jsem Cashinger a vítám vás u pokračování mého druhého let's play na hru 60 Seconds. První díl se vám celkem líbil, podle reakcí já jsem původně neměl vůbec v plánu natáčet druhý díl této hry, ale z důvodu vašeho zájmu jsem se rozhodl, že do toho půjdem. Abych pravdu řekl, tak 60 Seconds jsem hrál poprvé na prvním let's play, od té doby jsem mu nezapl, takže teďka ho jdu hrát po druhý. Minule jsme tady hráli Apocalypse, tak můžeme zkusit třeba tady, já nevím, třeba ten Scavenge. To by mělo být do češtiny něco jako prohledávat. Máme si asi zase normální mod, já jsem se z minulýho let's playe. Já na něco kliknu. Poučil, že se nevyplatí zakryt si oči a klikat. Co se týče minulého let's play, tak jsem byl dost kritizován za to, že jsem nezachránil tady tuhletu tlustou holku. Vzal bych i tu dceru, ale doufám, že se na mě nebude zlobit, ona je stejně adoptovaná a ona vypadá, že by toho i celkem dost snědla. I když jsem to dělal v zájmu mé rodiny, aby přežili alespoň 3 členové. Tentokrát dám na vás a zachráním i tady tu kytaristku, nebo co to je, hodíme ho rychle do krytu. Jdeme pobrat nějaký vody, jídlo, šup, polívka, voda. Já se musím pochválit. Co se týče minulého dílu, tak jsem si nabral opravdu hrozně moc vod a jídla do krytu. Takže jsme vydrželi 31 dní. Pušku, kytaru, co? Ne? Ale abych si třeba nějakou kytaru vzal do krytu, aspoň by tam bylo co dělat, chápete? Jako teď oni se tam nudili, hráli tam minule nějaký divadlo, všichni se tam pohádali, já bych si tu kytaru vzal, aspoň bych se tam naučil něco třeba trochu hrát. Rychle. Nemáme místo, šup. Sekeru, roda, dřevo, ať si můžeme zatopit v krytu. Dediček, polívky. Zachraň, co můžeš! Tak jo, skákej. Yes! Easy, tak jo, jdeme na to. Jsem zvědavej, kolik dnů vydržíme dneska. Minule to bylo, jak jsem říkal, 31, vůbec jsem nečekal, že vydržíme tolik dnů. Jdeme na to, podíváme se, co se děje. První den, máme 4 vody, 2 polívky, to bychom mohli vydržet celkem dlouho, si myslím. Co? Aha, to byla asi nějaká reklama. Cože? Co to má kurva být? Já jsem si chtěl... Co? Jako, to je konec? Děcka. To je konec. Upřímně... To je konec. Co to je za mod? Já jsem si chtěl zahrát jako bydule. Já jsem byl připravený, že tady budu hodinu stříhat prostě nějaký videjka a to trvalo tak 3 minuty. Jako WTF. Jako tohle byl celkem mindfuck pro mě, děcka, se omlouvám teda, že to je tak krátký, ale to jsem opravdu netušil. Já jsem jako nechápu, co to je v tom případě za mod, jako to jsem měl pobrat jenom nějaký věci, abych přežil jeden den a to byl konec. To je konec. Oh my god, no tak. Co let's play? To fail. To prostě je, to není let's play, to je fail play. Já budu jediný CZSK youtuber, který dělá fail playe. Já nemám na výběr, já nemůžu. Cashinger prostě nemůže natočit normální let's play, fail montáže. já tu větu, co řeknu teďka, tak tím co asi nejvíc zabiju, ale... Já doufám, že jste si užili dnešní let's play a jestli se vám líbil, nezapomeňte dát like či subscribe. A v případě, že byste chtěli i třetí díl let's play na tuhle úžasnou hru. Třeba nějaký ten velikonoční speciál. Tak nezapomeňte zanechat koment, abych o tom věděl. V případě, že byste chtěli let's play, třeba na nějakou jinou hru, nejlépe trošku delší, než byla tahle, tak budu určitě moc rád za vaše názory a nápady. Prozatím se s vámi loučím, mějte se krásně a... Nazdar!